Zdar lidi, já jsem Reska a dneska vás naučím runningmana. Runningman je základní krok k šaflu. Držte hubu, kriplové! No, jsem vy matláci na Skypeu. No, tak jdeme na to. Takže runningman. Dáme si pravou nohu dopředu třeba a aby jsme udělali running mana, tak tu pravou nohu musíme pusnout sem a tuhle zvednout a tu levou položíme a tuhle dáme zase dozadu a to uděláme stejně i s tou druhou, takže levou přesunem, pravou zvedneme a položíme pravou a levou dozadu, takže raz, dva, ještě jednou, pravou zvednem, levou přesunem, pravou dopředu, levou dozadu, rozprávím. A tak. A až to budete ovládat v takovýhle rychlosti, nejdřív si to asi natrénujte. A pak to můžete dát, pak můžete postupně zrychlovat, pomalu. No, asi takhle. Takže znova repete. Jo. Levou nohu přesunem, pravou zvedneme. Pravou položíme, levou dozadu. Tak. Ups. Oh. To je tak všechno k tomu runningmanovi. A co bych vám mohl říct? Nejdřív to zkoušejte na podlaze, nebo třeba i na koberci. A pak to můžete zkoušet s botama. To už asi nic nemám, takže hodně štěstí a kdybyste něco potřebovali, tak klidně mi napište na můj kanál na Facebooku. Teda na Facebooku, ty vole, na YouTubeku. Čau.